Ahoj, kamarádi, holky a kluci. Ahoj v posteli, tedy v kouzelné školce. Já mám rýbu, ale to asi vidíte a slyšíte, že jo? Má někdo z vás taky rýbu a leží v peřidách? Co, kdo? Aneška, Vojta, Péťa, Ondra, je, vás tedy je. Nejsem v tom sám. To teda dej si, v tom dej si sám, to všichni vidíme, protože já jsem tu rýbu chytla od tebe, aby si viděl. To tedy ne, Majdo, ode mě určitě ne. Jo? Ty jsi říkala jako první, že tě škrábe v krku. To teda není pravda. Ne, já jsem to chytnul od tebe, Majdo. Ne. Tobě teklo z dosu jako z vodovodu. Ještě jsem ti pučovala kapesník. No, přesně tenhle. Aha, tak dobře, já ti ho vrátím. A ještě si ho trochu prohlédnu, protože má krásný obrázek. No to ne, to v žádném případě. Hezky se vysmrkej, přestaň tady prášit ty bacily okolo sebe a dej mi ho, já ho pak vyperu. Tak dobře, Majdo, dobře. Dobře. Ale přísahám, že já jsem ty bacily na tebe nenaprskal. Je. No dobrá tedy, Františku, a není to jedno, kdo od koho co chytil. Bacily jsou teďka všude. Ve školce, v tramvaji, v obchodě, kdekoliv. Ale důležité je se hezky vyléčit. A to se dělá nejlépe v posteli. A člověk musí být v klidu a veselé a v pohodě. Aha, no, kéž bych neměl tu rýbu a kašel, to bych byl v pohodě víc, tak jo, no, tak jsme v pohodě, usmíváme se, léčíme se a pijeme čaj s medem. Ano, a dáme si čaj s medem a také si můžeme dát pryznicu v obklad na krk. Majdo, já mám pocit, že se začínáme nudit. Proč bychom se nudili? V posteli se dá dělat spousta věcí. Jo, no. Třeba měřit si teplotu, potit se, co je na tom zábavného. Tak změřit si teplotu, to je výborný nápad. Ale k tomu si můžeme třeba číst knížku, nebo si můžeme malovat. No a nebo se můžeme podívat na pohádku. Ano, Majdo, pohádku, prosím. Tak jo. Fuh. Kde pak tě mám, čokoládičko, tak, holky a kluci, Majdě ani Muk, jen si tady něco zařídím a hned se zase vrátím do postýlky. Tady je to krásný, jo, čokoláda, výborně. Co to je? Co to má znamenat? Já. A tohle je taky dobrota, tohle. Vidíte to? Nevíte, holky a kluci, kdo to je? Vy už jste něco takového někdy viděli? Nazar! Já jsem bacil, přeci. Prosím? A jak to, že jste tak veliký? Ne, to není možné, to ne. Majda říkala, že bacily jsou neviditelní. Ano, Majda možná říkala. Říkala. Ale já jsem se zvětšil, abych ti udělal radost. Aby si věděl, kdo na tebe skočí, když se budeš tloubat v nose. Nebo když si nebudeš mít ruce. A nebo když budeš venku chodit bez čepice. Ale to já vůbec nedělám. Ne, že jo, holky a kluci, že to nedělám. Ach, to říká každý. A ruce si myju, vážně si myju ruce, opravdu. Opravdu? Ano. A pořádně. Pořádně. Takhle hezky. Dole, nahoře. Přesně tak. Mezi prsty, takhle pořád. Jo, ano, ano. Co to vlastně vůbec tady vyvádím? Proč ti to říkám? To bych byl sám proti sobě. Mě přece bavěj špinavý ručičky. Tam se toho najde. Já mám nejradši. Co? A víte co? Co? Mně se tady líbí. Je. Já tu zůstanu, A víš ty co? Co? Ty mi budeš sloužit. No. Budeš poslouchat na slovo. Je. A ode dneška mi říkej bacile. Bacile?
Pane Bacile, to bude lepší. Ano, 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 dobře, dobře, pane, pane Bacile. Pane Bacile. Pane Bacile. Holky a kluci, jak se ho zbavíme? Nemáte nějaký nápad? Už vím, pustíme si pohádku a během ní něco vymyslíme. Tedy, pane Bacile, můžete mi říct, co nemáte rád? Bože, co nemám rád? Hmm? No to já nemám rád. Nemám rád sluníčko. Hmm. Ale tak to teďka v únoru stejně moc není, tak to je v pohodě. Hmm. Pak nemám rád otužování, ale ty se taky neutužuješ, tak taky to v pohodě. To už jsem přestal, no. Ale co nesnáší? Jo. Co vyloženě nesnáším, jsou vitamíny. Citrón, já! Jabko, já! Krkev, jo! Fuj, blá! Tak to vám moc děkuji, pane Bacile. O, nemáš začátek, teď bych si dal limonádu. Limonádu, to je výborný nápad. Já vám hned vyrobím tu nejlepší limonádičku. To budeš koukat, Bacile, bacilovatý. Já udělám vitamínovou bombu. Ještě, že tady má Majda takové zásoby. Mrkvička, mandarinky, jablíčka, to je vitamínů. To trvá! Safran, kde je ta limonáda? Už to bude, už jsem hotov, tady prosím, tady je vaše limonádička, jen si dejte, pane Bacile. Uvidíme. Ta vás osvěží. Hurá, sláva a Bacil je pryč. A teď si dám já vitamínovou bombu a vlezu si do postýlky. Tak, no a my už teď víme, jak bojovat s Bacily. Chce to vitamíny, procházky, umývat si ruce a spoustu sluníčka. Tak, a víte co? Já mám nápad. Holky a kluci, namalujte nám obrázky, jak vy bojujete s bacily a s nemocemi. Mějte se zatím krásně a hlavně fanfárově. Ahoj!